Takže čau lidi, dneska je to nové videjko. A je to videjko za Stumble Guys. A asi může být na to, že já si tady protočím jedno kolo. Aha, za 3 hodiny. Já to, co nehráli na tabletu a na telefonu, já jsem to hrál. Speciál. To se asi ekipnu. OK. To je můj první skin, a ten si učte. Já tam mám i za peníze skiny, bohužel, ale pořád jsem má v tom. Super creator, co není Fortnite. Mám 50 Mr. Beast. Hej, já jsem si vzal 50 Mr. Beast. Jo, to je tohle. Aha. Tak asi jdu na to. Všede. Yes, legendary. Co bude? O, legendary. Já chci tohle místa, ale... Ještě legendary, aha. Mám 10. Ježiš, to stojí tohle, já to nemám. Aha. Tak, asi můžeme jít na to. Co bude znamená poskladně? Tohle, to je docela těžký, nebo jako lehký pro mě, ale některý lidi je to těžký. Fuj, vody nohy. Podobný Fall Guys, tam je akorát to má jméno, tam jsou guys, tady taky guys a tam jsou padající muži, který je, to nevím jaký překlad ten Stumble, ale prostě je taková kopie a jde to hrát i na telefon, takže je to lepší trošku jak Fall Guys, protože to jde jenom na telefonu, tady si to tak nelaguje jako Fall Guys. Takže je to lepší pro některé lidi. Teď můžeme taky spectatovat. Já úplně pomůžu, jestli to dá, na to dát. To tam na otočku. Tak teďka, no tak to nejde celé. Pink, to je co to dá. Ježiši. On vypadl. Ježiš, pojď tam mám lov, to jsou taky. No já bych chtěla pěknou něco konečně, nebo fotbal třeba byl dobrý. Tohle, to nevím, co asi ani možná neměl. Jo, měl. A já jsem to měl jiný trošku, tady nebyly drauty, stříleli jenom ty lodi. Pokud se nepletu teda. Možná tady byly i ty žraloci, ne, tak tohle jsou 100% jiný. Tady střílejí žraloky, já jsem tady neměl žraloky, já jsem tady neměl bomby. Oni stříleli bomby. Žraloky, takže... Co se potom? Ježiši! Žralok! Opa! Jděte, já jdu, hej, pojďte strkaj! Už pojďte! Jde! Tup! Oši, já to musím dát, jinak jsem v háju. Tup! Oši, tak to jsem v háju, všichni jsme v háju.
Dobře. To je hrozný, protože to je zdarma, to je moc dobrý jako je, že máte zdarma skin. Protože to není tak dobrý, není to takový. Ok, můžeme na to. Je to taková divná textura, jestli je to grafikou, nebo jestli už to tak je, no. Dostal jsem ani cheat, že jsem to udělal poprvé, ale já jsem padal a přímo někdo spadl, takže jsem se kvalifikoval. V tomhle jsem docela dobrý. To ještě je blok dash, tady je blok a i laser, že to je trošku těžší. Já jsem hodně dobrý v tom blok dash, ne v laseru, ale tak pro tyhle překážky je v blok dash. Já ten laser nenávidím, ty lasery prostě nenávidím. Tady na straně taky můžu přijít. Jak se to dal? Jáše! Kvalifikoval jsem se, jdeme do finále. Nebo jsem vyhrál? Ne, jdeme. Můžu si popřít, že jsem vyhrál to laser, ale neviděl jsem achievement.
chillu, já tady zůstanu, hele, a jsem chill. Pohoda, chill. GG. To je bomba. Dobré. Já tohle se není dobrý, hele. Ahoj. Ne, já jsem chtěl haj. Jo, tak to jsem. Já poslední kolo. Tohle toho, viděl bych to na poslední kolo, asi to snížíme. Stopky. Někdy, jak jsem natáčel třeba Haven s mým kamarádem, tak by si to mohli třeba tohle z toho udělat, protože mám na telefonu, můžeme z toho to zahrát třeba na telefonu, že já udělám custom svoje kolo a můžeme to natočit jako video, tady bude hodně lajků. Ne, tohle je hrozný, tohle to nechci. Není to zase tak hrozný, ale je to hrozný, no. Je to těžké, tak bych to řekl. Já se radu. Tak. Jsou takovýhle překážky. Dobrý, to musím doslova zdrhnout. Ježíš, já myslím, že už mě to zabije a že už nemůžu, ale vlastně tady ještě můžu, když mě to zabije. To je dobrý. To je výhoda. Je to takhle. To, co bych měl dát, ale tady sice je to jako těžké. Jo! Já chodím třeba na tohle stará, ne? Tady je špatnej. To se nedá. Ne? Tohle fandí to. No, tak. Jo. Dofandil jsem to. Co to je? Tenhle. On fosuje. Kolik? 8? Snad 8, jinak to je málo. Jo, dobré 8. Běžte. Tak dobře, týpci. Hoši, běžte. Ty hoši, běž. No, běž. Dělejte. Já bych tohle měl, že dokončil. A potom, že bych si ukončil video, protože to možná ani nestihnu. Chce jej potahám. No tak. Potahá se možná. Já bych tohle snad stihl, jo. Jo, tak to stihnem. Prosím. Ty hodiny. No tak. To nestihnám. Ale já tohle videjko vydám a potom budu točit asi to, takže se s váma asi loučím. Zdar.